Čtvrtý ročník gala show světového parkouru Global Champions Prague Playoffs, který hostí od čtvrtka libeňská O2 Arena, zahájila cena E15. Při níž překážky dosahovaly výšky 145 cm. Hodnocena byla na čas a tak ten, kdo chtěl uspět, musel nejen nechybovat, ale také hodně spěchat. Mnoho jezdců, které čeká start v Supercupu, případně účast v sobotní Super Grand Prix, však pojala start v této soutěži tréninkově. Někteří tak šli naopak volněji a obdrželi penalizaci za čas. Jiní se předem rozhodli absolvovat pouze několik skoků. To byl i případ Anny Kellnerové s klisnou Catch Me If You Can Old, či jejího týmového kolegy z celku Prague Lions a trenéra v jedné osobě Nielse Brainsielse na Matadorovi. Tak Catchy skákala dobře, měli jsme v plánu nejít celý parkour, tak jsem vlastně odjela parkour podle plánu, cítila se dobře, tak doufám, že v pátek bude připravena. Anna Kellnerová startovala ve čtvrtek i v sedle teprve 8letého hřebce Joyride, jenž se na úrovni 5 hvězd teprve etabluje a do cíle dovezl po 2 chybách 8 trestných bodů. Stejný výsledek zaznamenal i Vladimír Tretera na Valachovi Gangstroj VH Nodeveld a Filip Doležal s 11letým koněm Coupe de Coeur GP Madame Z. Obrovskou radost udělal divákům, kteří hned první den zaplnili téměř celé ochozy O2 Arény Aleš Opatrný v sedle Forevera. Nezaznamenal žádnou penalizaci, byť měl při riskantní jízdě dvakrát kontakt s bariérou. Čas 56 sekund a 24 setin byl nepřekonatelný a nikdo z bezchybných soupeřů se mu ani nepřiblížil. Jo, bylo to skvělý. Je tady dneska spoustu diváků, minulý rok jich tady podle mě nebyla ani polovina, takže to tu atmosféru udělalo opravdu skvělou. A jak už při samotném parkouru, tak samozřejmě teďko při tom dekorování, nevím, kde ty lidi se vzali, ale myslím si, že jich přišlo ještě mnohem víc, než při tom základním parkouru. Dnešní výška 145 cm, v dalších dnech jdeme o 5 cm výš. Jaký bude další program právě Forevera v sedle s Alešem Opatrným? Tak ještě musím promyslet, jestli zítra Forever bude startovat, nebo dostane úplnou pauzu. Pokud bude startovat, tak by jsem s ním šel pravděpodobně jenom 5-6 skoků po tom dnešním rychlým parkouru, aby se mu dostal malinko na svoji stranu, aby se malinko sklidnil, protože v sobotu je pro nás to nejdůležitější skákání, tak si ho chci na to připravit. Síly má dost, takže si nemyslím, nebo ne, nemyslím určitě, ho to nijak neunaví, když si skočí těch 5-6 skoků jenom malinko kontrolovaně, aby zase skákal trošku rovně, protože dneska vlastně, jak jsme šli na čas, tak už člověk zatáčí přes ty skoky a ke konci se mi malinko začal házet doprava a to by jsem chtěl právě zítra tím tréninkem odbourat. Zmínili jsme dnešní skvělou atmosféru, ovšem ta bude gradovat v rámci dalších závodních dní. Jak to vnímá Forever? Tak před 2-3 rokama by jsem byl z toho úplně celý nesvůj, protože by byl celý podle mě vyplašený, ale v dnešní době on tam vjede do té arény a myslím si, že už vnímá i samotný diváky a přeje si, aby mu právě potom zaaplaudovali a už to tak vnímá, si myslím. Hlavním bodem čtvrtečního programu Prague Playoffs bylo čtvrtfinále Airbank Supercupu Global Champions League. Do něhož nastoupily týmy umístěné na 5. až 16. místě základní části této série. Z poslední pozice nastupovali Istanbul Sultans, ale v Praze ukázali, že rozhodně nejsou za outsidery. V součtu nazbírali 12 trestných bodů a v kombinaci se součtem časů 201 sekund a 14 setin obsadili třetí příčku. Druzí byli Madrid in Motion. Ti inkasovali jen 8 bodů zásluhou Eduarda Alvareze Aznara s Valachem Bentley de Suri. Jeho kolegové Jack Whittaker s klisnou Q Pavarotti N a Angelika Augustson Zanotelli v sedle klisny Kalinka van den Nachtergale dokončili s nulou na bodovém kontě. Na dílčí vítězství dosáhli Paris Panthers, kteří v celkovém pořadí Global Champions League vybojovali 5. pozici, tedy první z těch, co nezajišťovali přímý postup do semifinále závěrečného závodu. Jediný, kdo z tohoto družstva v Praze jednou chyboval, byl Ben Maher s řepcem Faltic HB. Čisté jízdy předvedli početnému publiku Harry Smulders ve dvojici s Valachem Monaco NOP a Gregory Vatelet na hřebci Nevados S. Do pátečního semifinále však všechny týmy nastoupí od nuly a tak Paris Panthers budou mít stejnou výchozí pozici jako další postupující celky Miami Celtics, Saint-Tropez Pirates, Falkenswaard United, Hamburg Giants a Rome Gladiators. Naopak závod končí pro New York Empire, Scandinavian Vikings, London Knights a Cannes Stars.
Tři z těchto celků byly po základní části seriálu v poslední čtvrtině žebříčku. Největším překvapením je tak neúspěch London Knights. Ti totiž byli většinou v první polovině ligové tabulky. Super Cup pokračuje v pátek od 20 hodin, kdy diváci v Libenské hale poprvé uvidí i Berlin Eagles, Stockholm Hearts, Shanghai Swans a domácí Prague Lions.